přijíždí metro. Metro linky A. Metro linky A 26. Odjíždí Západní expres. Západní expres směr Cheb. Západní expres směr Cheb. Číslo 680, hlavé linky R20, společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží. Hydra Kristýnka. Express číslo 537, budvar linky X7, společnosti České dráhy, ze směru dráhy Mušovice. Na semaforu už je bílá. Za chvilku pojede. Vysínka na posunu. Za chvilku bude posun Hydry Kristýnky. S jedním badatelem. Bude posunout. Posun Hydry Kristýnky. 854-029-6. Kristýnku už opravili. Před dvěma týdny měla poruchu, tak už je opravená. Posun Hydry Kristýnky. Posun Hydry Kristýnky s jedním badatelem. Vážení cestující, rychlý číslo 680, hlavní linky R20, společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16:50. Přistavení rychlíku číslo 12:40. Hydra Kristýnka. Bretane 756, staré. Přistavení. Tak. Červené sedačky, hranatá opirátka 756, domovská Sence, Praha, Vršovice, Hydra Kristýnka. Půjdeme do Hydry. Přijíždí osobní vlak.
Řešměru Beroun. Dva šedý elefanty se sebou. Šedý elefant staršího typu 971032-8. Šedý elefant staršího typu. A šedý elefant nejstaršího typu. Devětce 71016-1 a přijíždí také Express Meisterschmidt a 4 vagóny. Meisterschmidt a EE, modré, červené BEE a dvakrát BDBEE. Express. Odstavení regiojetu Vectron. Vectron s 5 vagónama na odstavení. A my jsme v Hydrze Kristýnka na rychlíku 12.40 Otava. Hydra Kristýnka, která měla nedávno poruchu a už je opravena. Před 2 týdny měla poruchu a zachránila ji Jarča a teď už je opravena. Tak nám jede. Přijíždí rychlík Berounka z Plzně. ESO a rychlík Berounka. ESO a rychlík Berounka. 4 vagóny. Odjíždí osobní vlak směr Beroun. Byl tam vidět i Meisterschmidt. Šedý elefant nejstaršího typu. Dva šedý elefanty za sebou. Šedý elefant staršího typu. A Express Budvar směr České Budějovice vzadu. Hydra Kristýnka s červenými madly. Přijíždí Vectron a Regiojet. Přistavení soupravy.
pětivagónový regiojet. Přistavení soupravy. Odjíždí City Elephant nejnovějšího typu směr Benešov u Prahy. Praha, Vršovice, Čerčany a Benešov u Prahy. City Elephant nejnovějšího typu právě odjíždí z Prahy hlavního nádraží, tedy Vylezenova nádraží. A jedou hasiči, někde hoří. Jedou přes ten most nahoře. A Kargokocour posunuje v Praze. Posun Kargokocour. Slovenský Pershing na odstavení se slovenskýma vagónama. Modrá 810. Valašský expres. A 810 ze směru Rudná u Prahy. 810 úplně nejnovější ze směru Rudná u Prahy. 810/449-9. Přistavení Valašského expresu. Slovenský Pershing s několika vagónama. První je BMZO české. Sedm vagónů. A poslední vagón je české Bčko. Bčko je poslední vagón, modré. Sedm vagónů. Balašský expres. Hydra Kristýnka je narvaná. Rychlík Berounka. Povzadu je rychlík Krušnohor. Na něm banán. Tadyhle je ESO. Posun ESO.
A je dobrý čas, zrovna je 17 hodin 17 minut. Za 7 minut bychom měli jet. Posun gorily. Gorila na posun. Posun gorily. Banán jede na odstavení. To dělá otík. Bastard. Banán a 5 vagónů na rychlíko Krušnohor. A přijíždí City Elephant. Přijíždí si ty elefanty, ty dva za sebou, oba dva staršího typu. 971006-2. A taky si ty elefant staršího typu, takže jdou dva za sebou. Počmáranej. Vínové dveře. Jsme v Jitře Kristýnka. Odjíždíme z Prahy hlavního nádraží. Přistavení západního expresu směr Mnichov. ESO 362.084.6. To byl západní expres proti ze směru München Hauptbahnhof. To byl západní expres z Mnichova. My jsme vyjeli z Mnichova. Thank you.
Kristýnka, pojedeme z Prahy Smíchov na rychlíku 12:40 Otava. Rakovnický rychlík.